Akciová společnost Deza Valašské Meziříčí věnuje trvalou pozornost snižování vlivu chemické výroby na životní prostředí. V průběhu posledních let byly do ekologizace výrobních provozů investovány nemalé finanční částky. Poslední velká ekologická investice, která byla v našem podniku zprovozněna, je denitrifikace, odsíření a odprášení kouřových spalin, kterou jsme provedli na našem provoze Energetika. Důvodem rozsáhlé investice bylo stanovení nových emisních limitů evropskou i českou legislativou pro průmyslová zařízení. Nové, přísnější limity jsou platné od 1. ledna roku 2016. Je nutné zdůraznit, že podniková teplárna plnila emisní limity i dřívější legislativy. Již dlouhodobě provádíme online měření emisí v lokalitě Vysoká, která je blízko našeho areálu. A můžu zcela zodpovědně prohlásit, že 90% naměřených hodnot nedosahuje ani 10% povoleného koncentračního limitu a v žádném případě nebyl koncentrační limit nikdy překročen. Všechny důležité ukazatele jsou nepřetržitě monitorovány a sledovány na velínu. Operátoři, kteří pracují na tomto velínu Energetiky, průběžně sledují všechny sledované parametry celého provozu. A co se týká popisované investice, tak mají samozřejmě k dispozici online měření emisí. A to týká se to emisí oxidu siřičitého, oxidu dusíku, oxidu uhelnatého a tuhých znečišťujících látek. Celkové náklady na denitrifikaci, odsíření a odprášení spalin ve společnosti Deza dosáhly 275 milionů korun. Z toho 91 milionů byl příspěvek z Fondu Evropské unie, Státní fond životního prostředí České republiky poskytl 16 milionů korun a zbylou část 167 milionů investovala Deza z vlastních prostředků. Přínosem investice je jednoznačně splnění legislativního požadavku Evropské unie a dále snížení emisní koncentrace znečišťujících látek oxidu dusíku až o 50%, oxidu síry až o 75% a emisí tuhých znečišťujících látek až o 55%. Technologie byla uvedena do provozu v září roku 2015. V prosinci byly provedeny garanční testy. V současné době plníme emisní limity vyžadované evropskou legislativou. Dosažené výsledky prokázaly, že volba technologie, která zde byla zrealizována, byla správná. A výsledky snesou srovnání s běžnými technologiemi, které jsou ve světě dostupné. Projekt je dalším opatřením vedoucím ke zlepšení životního prostředí a je v souladu s programem snižování emisí v rámci Zlínského kraje a celé České republiky.